Jmenuji se Lenka Šimková. Můj děda Josef Šimek se narodil v roce 1937 v Hradci Králové. Celé své dětství prožil v Černilově a v Bukovině a tvrdí o sobě, že je blázen a šašek. Chvíli se vyposledně v klidu. Když jsem někomu chtěl něco udělat, jsem to udělal, aby o tom nevěděl. On se věděl, kdo to udělal, že jo. Míče měli hlavice, takže byl chalabář takhle. A to dneska se takhle počouplo, jako jo. Tady jsme měli péra a tušky. No a potom jsem já skákal po vrchu, že jo, samozřejmě. Ta deska se hnula. Já spal vedle, takhle jsem si odřel nohu. Běžit. Byl synem proletáře, měl 3 sourozence, pomáhal pracovat na poli, na svá dětská léta vzpomíná velice rád. Hrál i ochotnické divadlo. Což povědě bylo moc, všeli nějaký klápek. Celý den venku. Začali prázdniny, sundali jsme boty, koši a všechno, navlíkli si trenky a tak jsme žili do celý 2 měsíce. Sešla se parta, hrál se fotbal, volejbal, chodili jsme na hrušky, na jahody, kdy jsme mohli sousedu ukrát na zahradě, jak jsme ukradli samozřejmě, lezli přes plot, pásli kozy, husy, krávy, taky kdo udělal krávu, nikdo neměl. Já, my teda neměli, my měli nějaká kozy. To bylo, víte, co bylo zajímavé. No. Dneska bych se kozy mlíka nenapil. A tenkrát jsme stáli před chlívkem, když maminka dojila tu kozu a vyšla s tou dojačkou ven a my mě hrozně vrali, že jsme se mohli jeden napít. Dneska bych zavracil až na půdu. Já jsem na učení byl vždycky hrozný vlajzák. A naučit se roli, třeba já jsem dvakrát hrál v Lucerně, když doprovází tu kněžnu a po druhé jsem hrál Kláska. No a naučit se roli, to pro mě byla hrob. Tak jsem tak věděl, o co asi tak jde, tak jsem mluvil. No. Holky ti hrály, jsem řekl, my se zde zblázíme. Kdyby dá na to, že to poslední slovo, které tam má být, ale ne, jak na to máme navazovat. No ale tak, vždycky jsem to jako zmáknul. No. Děda vždy říkal, že se o politiku aktivně nezajímal. Pokud bylo potřeba plnit či podepisovat pracovní závazky, dělal, jak on říká, schvály. Tak to vzpomíná na svoji účast v prvomájových průvodech a oslavách. Já jsem nikdy nebyl ani pionýr, ani svazák, nic. Ale to mě navlíkli do těch svazáckých košile. Měl jsem se transparent. Kromě prošli jsme tím tenkrát Gutwaldovi náměstí, dneska to u Lichách, tenkrát to byl taky, že jo. A tam byl na rohu automat Bašta. No občerstvení takový. Ten transparent se obsahl o ten vozeň a šel se do nic. Tam jsem si do nějaké občerstvení a přijdu jen na transparent pryč. Zkrátka tam nebyl. Chtěli mě ho zaplatit, jenže kamarádi zase zahráli, takže tam někdo byl, že sbíral, že ty transparenty jako někdo sbíral, takže to se bral a odvezl. Mě to bavilo. Dělat schválí, třeba dílat. Závazek, velký říkají socialistické revoluci, všechny podepsali a Šimek ne. Stejně jsem to tak konec podepsal, že jo, protože to bych se mohl vystěhovat v té dílně. No ale takové se dá hovory, no. A nebo když byla nějaká akce, co se týče politická, tak to já vždycky byl poslední. Pan Josef rád provokoval. Provokace proti okolnímu světu a tehdejším událostem je patrná i z jeho vzpomínek na rok 1968, kdy měl svoji první motorku kejvačku 250. A tak jsem za ten motor a věděl jsem od Smíříc, od Jaroměře, až ČKD, mezi tankama se takhle ty Rusáci jeli ty tanky, oni to nebyli Rusáci, oni to byli Poláci, jeli z Polska se. Když je někdo proti, tak jsem se zařadil mezi 2 tanky. Kdyby mě byl v pláci, tak poměl ještě kaní pes. A nebo se mě zčelil rukou na motocyklu a přede mnou měli vzlaci a rozhazovali letáky. A teď on hodil a on se to nerozpustil. Celý ten balíček zůstal celý. On zastavil a utíkal pro ten balík. Takže já přidal tomu motocyklu a on byl ještě 4 kraky, mu chyběli to a já na to dám nohu.
Vzal jsem to a ujel jsem. Vrhl jsem kocejna a podpálil jsem to. Děda vyprávěl i o zážitcích z dvouleté vojenské služby v západních Čechách. Na vojně prožil i svoji první velkou lásku. Vystřelil tam mnoho zaměstnání, byl číšníkem, krejčím, bubeníkem a samozřejmě i hercem. Traktorem jezdil i bez dokladů. Nějaký Jirka Šedů, to byl Pražák. No jo, jo, s Kašimkou, ten má papíry, ten jezdí s traktorem. Já mám starost, který je, jsem mu nic okecát, mám papíry, ale na motocykl ještě. Tykrát si ještě nevíjají dál, to jenom na motocykl. A Jirka zase, Ježíši, přece nevěř tebu, když on kecá, on nechce jezdit. Tak žádný keci, tamhle nahoře máš traktorov a víc se mnou vybavil. Položili jsme mu otázku. Myslíte, že vás komunismus změnil? Ne. Já si myslím, že mě utvrdil v takový nenávisti k ním. Já je nemám rád, opravdu, já je přímo nenávidím. Komunisti, to je pro mě... To je hrozná rota, ne. Já když vidím je, co dělali, nebo když teď čtu, teď například vyšel ten o Stalinovi, to byl hrozný zvíře, to nebyl člověk. Já říkám, že Hitler byl vrah, ale to byl vrah v válce, ale tohle byl, za Stalinu nestačil. Stalin zavraždil asi 40 milionů lidů, tam je napsáno v té knize, a Hitler 20 jenom. Oba to jsou hovada, teda to je jasný, ale ty stali. A jak my jsme ho museli uctívat, Ježiši. Odevřela jste knížku, čítanka se to jste odevřela, na jedné straně na druhé straně Stalin. Když to byla hrůza. Teď to víte, co my jsme dělali za kraviny, když jsme vzali tušku a namalovali jsme fousy třeba to. Ježíši, když na to učitel přišel, co má učitel, ty byli rozumní, protože to byli stranici, tak oni byli u strany, ne, že to byli, to nebyli komunisti. Ale ředitel, to byl teda komunista, to byl bázen.